vítězství 5-4, jak byste zhodnotil dnešní výkon? Zmar. Samozřejmě jsme vyhráli, to je super, ale dva body nám nestačí. Musíme do Kolína, musíme vyhrát. No. Těžko něco víc na tom najít. No. Papírově si každý asi fanoušek říkal, že to bude jednoznačná jízda, navíc po minulé porážce Banátek ve Vsetíně je strašně vysoké. Co se stalo, že ta první třetina nebyla vůbec podle plánu? Tak dostali jsme v podstatě z 3-4 šancí 3 góly od nich. Bohužel tomu štěstí mi nejdem naproti. Celou sezónu hrajeme prostě dozadu špatně. A první třetina byla odrazem té celé sezóny. Samozřejmě super, že jsme se vrátili ve druhé třetině do zápasu, ale zase ve třetí třetině chyba a zase nás potrestali, takže bohužel, no, jako výhra super, ale dva body je málo. Takže se dá říct, že dneska sice hat-trick, ale takový hořký. No, velmi hořký. A jsme někde, kde asi nás nikdo neočekával a bohužel musíme prostě sebrat všechny síly a ve středu prostě jet vyhrát. A je trošku znát i na psychice týmu, takže Adam Brizgala je zraněný. Ervin dneska přece dostal rychle 3 góly. Ovlivňuje to nějak tým, že prostě v té brance teďkom to je nejisté? Tak samozřejmě těch zranění máme hodně. Máme 3 beky, 4 hrají útočníci v beku. Bohužel na to my se nemůžeme vymlouvat, taková je situace. Golman se nám zranil. Prostě je to, jak to je, to štěstí jde proti nám, ale říkám, na to se na konci nikdo ptát nebude, takže my musíme prostě sebrat všechny síly a bojovat prostě tady, co máme, a ve středu prostě jít vyhrát. A dneska měl premiéru mezi muži v ligovém zápase Marek Slíž. Jak podle vás to odchytal? Byl to dobrý a premiéra, aspoň pro něj? Klobouk dolů, tak zhostil se té situace výborně, sice dostal jenom jeden gól, ale já si myslím, že na mladého kluka v tak těžké situaci, kdy prostě věděli jsme, že musíme vyhrát a musí nás podržet, a bylo to 4-3, 4-4, takže těžký pro něj, těžký, ale klobouk dolů. Tak moc děkuju. Jo, díky.